Vítám vás z netradičního úhlu u takového malého dodatku toho počítače s 4 grafickými kartama. Tohle to je teď konfigurace, která není stejná jako ta, kterou jste mohli vidět v minulém videu. Na to se můžete podívat napravo nahoře. Tohle to je verze, kterou jsem upravil přímo pro překonávání rekordu v 3D Marku. Ovšem jedná se pořád o čistě chlazení vzduchem. Byli jsme nakonec omezovaný teplotama. Použil jsem procesor Intel Core i7-6950X, neboli virtuálně 20-jádrový procesor, přetaktovaný na 4,47 GHz. Dále jsou tam použitý 4 ty GTX 1080 Ti. Ty mají paměti přetaktované na 11,95 GHz a grafický jádro to má zvýšenou frekvenci o 105 MHz, neboli finální boost má přibližně na 2 GHz. A teď se podívejte na výsledky. 3D Marku TimeSpy jsme dosáhli 24 466 bodů, což stačilo pro celkový 15. místo. V 3D Marku FireStrike byl dosažený výsledek 38 995 bodů, což stačilo na 17. místo. No to je zajímavý, protože například v tomto 3D Marku FireStrike jsme se bez přetaktování a s tím původním procesorem nedostali ani do top 100. Dále v 3D Marku FireStrike Extreme jsme dosáhli 32 838 bodů, tím jsme dosáhli nejlepšího umístění na 12. místě. A nakonec v 3D Marku FireStrike Ultra jsme dosáhli 23 185 bodů, což stačilo na 13. místo. Jednalo se o taktování skutečně do extrému, jak jen to vzduchový chladiče umožňovaly, takže bylo zvýšené napětí a aby bylo možné dosáhnout co nejlepších teplot v rámci možností toho vzduchu, tak byly všechny ventilátory nastavený na 100% svých otáček. Tak já vám teď schválně ukážu, jak je ten počítač hlučný. Tohle to je s vyndanýma ventilátorama. To jsou ty hotspot ventilátory tak. Oba dva jsou vyndaný, i vzadu jsou vyndaný. Grafické karty mají automatickou regulaci, procesor taky. Tak já schválně teď nastavím grafické karty na 100% a potom zapnu i ty hotspot ventilátory. Bude to hrozivý hučák. Teď je to v zásadě tichoučkej počítač a potom to bude skutečně nesnesitelný. A tím se s váma rozloučím, teď se můžete podívat na rekordní průchod tím 3D Markem TimeSpy a 3D Markem FireStrike. Tak jdeme dělat strašně hlučný počítač. Takže nejdřív, tady grafické karty na 100%. Já nevím, jak moc to slyšíte, protože jak mám ten mikrofon takhle tady, tak možná to nebude tak hlučný. Tohle to je dost nahlas, ale ještě to není nesnesitelný. Tyhle dva už budou fakt špatný. A teďko ještě, když se k tomu přidají ty dva vzadu, tak je to opravdu už hrůza. Tak jo. Vidíme se zase příště u nějakého extrémně výkonného počítače.